Dámy a pánové, nějakou dobu jsme se neviděli a to znamená pouze jednu jedinou věc, a sice farmil jsem za kamerou. Oh yeah! Proto vám teďko můžu představit tyhle dvě nový nádhery. Za prvý tu máme Vladovku, útočnou pušku, 50 nábojů v zásobníku a potom tuhle nádhernou brokovnici, která je sice zelená, ale sakra zblízka do ksichtu. No to je prostě jednoduše lahůdka, jako se všema. Každopádně vítejte zpátky u Borderlands 3. My tady odevzdáme teda ten fragment Tanis, který jsme sebrali z toho chrámu. Nyní můžeš odejít, ok, tak jo. Jasně, jdeme pokecat s Lilith a uvidíme, jak se nám to tady vyvrbí teda dále. Kam budeme muset zavítat? My ještě furt nemáme uzavřený ten spor mezi tím cápkem s japonským jménem a samozřejmě naším milovaným Reesem. You're putting Malawan to shame out there, killer. Thanks to you, Atlas might just survive this war after all. But we can't lose sight of the vault. We gotta get there before the Calypsos. That's our mission. Musíme se dostat k vaultu. Já tomu rozumím, Lilith. A máme skoro level 20. He said he's got intel on the final key fragment. Jo, Atlas at last. Ian Reese Strongfort. Man, what a cool name. I bet his ancestors didn't get bullied at all. Jeho předci stopro byli šikanovaný. A to ještě, jestli měli ten knír. Morale is soaring. You're welcome. So, you said you know where the last key fragment is? Well, and please don't be mad. I have the third key fragment here in Atlas headquarters. You've been keeping that from us the whole time? I knew we couldn't trust a guy with a mustache. It's a siege mustache, okay? Look. Key fragments are worth billions. The research benefits alone could keep Atlas profitable for decades. I've already done some experiments with it, some taste tests, that sort of thing, but at this point, you've earned it. Cool. Well, we still want it, even if you licked it. No spoilers, but I hope you like sour apple. Come on down to Atlas, and I'll have Zero let you in through the secret behind. Ooh, výborně! Takže zpátky do Meridian komplexu, Reese měl celou dobu ten třetí fragment u sebe, dokonce ho lízal, nevím proč kurva lízal fragment, který odevírá bůh ví jak starý vaulty, který má nevyčíslitelnou hodnotu. Neptejte se mě, ptejte se toho cápka, co má knír, já naštěstí knír, no okej, okay, dobře. Já nemám jenom knír, okej, okay? Já to nemám zase tak hrozný. To jsou jináčí streameři tady potom, jako jistý třeba doktor. Jsme to získali, 229, Malivanku, a ne, díky, myslím si, že zůstanu tadyhle z toho. Takže, ještě jednou se vrátíme zpátky na Prometheu, a tentokrát Meridian Metroplex. Potřebujeme zajet do té hlavní budovy jeho, která je... Kde to kurva je? Já to nikde nevidím, ale to je v pohodě, portneme se semhle, vezmeme auto, ono mě to tam už nějak bude navigovat, jakmile budu v tom městě samotným. Dost často totiž vás to tam, nechci vám to ukázat, přímo ten sweet spot. Ale nevadí, dneska dáme level 20, to bude hezký, takový kulatiny. Level 20 znamená, že jsme tak nějak asi v polovině levelu zhruba, takže myslím si, že hru dokončíme tak na levelu 40. Ale ne, zase dvojčata, a já akorát musím zjistit, no jasně, že jedu špatně, to mě mohlo napadnout, okej, tak to projedeme tudyma a pak nahoru doprava. Teďka jsem to neslyšel, budete to muset zopakovat, jestli to měla být nějaká rádoby vtipná hláška, tak sorry, neslyšel jsem to pořádně, akorát jsem se tady přenastavoval hlasitost, mi to líto, že jsem vás tady připravilo tohle. No dobře, tak na tohle sereme, boti, jasně. Tady už jsem byl. Ale předtím jsem to zdá se asi nevystřílel dostatečně. Nazdárek, chlapci, jste tady zpátky, level 13, mě vás upřímně líto. Jako, není, ale jako proti tadyhle tomu, to bude to mít vážně, vážně hodně těžký. Ve skutečnosti nemáte vůbec šanci, že byste tohle přežili. Ale já si to rozhodně užiju pořádně. Tak, tuhle tu pušku, ne? Zkusíme tu útočnou, abyste věděli, o čem tady mluvím. O tomhle tom. Tady kurva mluvím. Tohle je lahůd. Podívejte se. Prostě jenom jdu a kropím si to. Tady BDS trooper, to jste BDS, jo? Ještě skoro mrtvej, až to jsem se k němu ani nedostal. To všechno udělá můj dron. Oh yeah. Počkat, trošku se to klepe, já nejsem zvyklý na ten recoil u týhle tý bouchačky. Vlastně tím, že jsem teďko zase hrál něco jinačí, jo? Musím to trošku vychytat, možná střílet víc v dávkách. Jo, dávky jsou lepší.
dávky jsou lepší. Moc expů tady z toho nebudu mít, vzhledem k tomu, že ty bastardi jsou na tomhle levelu, ale já myslím, že jakmile vlezu do té nové oblasti, tak ten level by se měl srovnat. Tohle ještě není totiž ta příběhová oblast. Problém u téhle útočné pušky je, že sice je boží, ale ta spotřeba munice, ona má totiž ještě pasivku 40% fire rate. Takže jako kdyby nestačilo, že ona samotná už tady sází ty náboje jak na běžícím páse, ona to má ještě o 40% vylepšený, než kolik se píše v manuálu. Zero, let them in. Zero, you're here, buddy. Open up the door. Oh, great, now Zero's missing. I guess I'll buzz you in myself, because the CEO has to do all the work around here. Zero se pohřešuje, jo, ne. Tohle vypadá nepěkně, že by Zero... Hele, jo, už jenom to, že mluví, je podezřelý. Co když chystá něco jinakšího, než jenom mluvení, ha? Tak, máte tady někde munici? Haló, prosím, jste Liam, to je v pohodě. Barbecue. Easy, Liam. The Vault Hunter's with me. VIP. All access. Oh, sorry, sir. Wow, a real Vault Hunter. Right away, sir. To jsem kurva já, pravý Vault Hunter, baby. Tak mě pust, prosím, Liame. Můžeme dovnitř? No, excelent. Děkuju, Liame, děkuju moc. Doufám, že neumřeš během následujícího obléhání. Teda žádný obléhání tady nebude, ale jenom doufám, že se ti nic nestane. To je to, co říkám. I'm gonna enjoy watching it burn from the inside out. Get over it, Katagawa! You can't hold the city, the key fragments slipped through your fingers, and now you're losing your grasp on reality! That's three hand things right there! Yay, you can't get past my defense turrets! Maybe I can't, but your friend... What the hell? That was the defense command center! Parádička. Ah, výborně, level 18, čo 16, ale aspoň se trošku víc blížíme. To se mi líbí. Tak. Čím silnější je nemáci, tím větší XP. A já s tady těma bouchačkama si myslím, že jsme úplně v pohodě, abych tady ještě nafarmili víc. To je ono, ta brokomice je tak silná. A ji miluju. Protože mi ta hra teď neběží úplně tak, jak bych chtěl. A to... To není úplně cool, pak se docela blbě míří, hoši. Hej, potřebuji, kdyby to bylo bez sekanců, to by bylo super, díky. Co to bylo? Aha. Jasně, Jet Trooper ve vzduchu. Některý jsou trošku odolný na můj vkus, to jsou moji ty rudý, ty jsou v pohodě, jsou na mojí straně. A štít nevím, jestli chci nové equipnout, myslím si, že ne, děkuju mnohokrát, nebude to potřeba. Ale tlouštík nám tady zůstal vzadu, nepovídej, chceš si o tom promluvit, hajzle? No vida. Skoro level 20, skoro. Nevím, jestli tam potom mám nějakou opto, jestli tam mám novou schopnost, kterou opravdu chci. Já miluju na těchto těch brokovnicích, že z nějakého důvodu, když se s nima takhle zaměří, tak oni jsou přesnější. Jako u brokovnice, u útočný pušky bych to čekal, u brokovnice, je divný, že to funguje, ale jo, hajzlu, je to luxusní, takže takhle zaměříte přímo na hlavu a ta hlava většinou zmizí. No okej, okay, dobře, ne vždycky, ale většinou. A u těch tlouštíků to je ještě uspokojivější, protože jim odpálit potom ty kanistry takhle na čtyři rány. Badass, badass, zaměř se na něj dron, no a je mrtvej, sakra, miluju tu broku. Dva dráty, já miluju to, jak jsem rychlej. Já miluju to, že jsem se právě odpálil do vzduchu bez toho, abych věděl, jak jsem to kurva udělal. Vždycky je co milovat. Hele, bednička, jsme se zbraněma, co to je pěknýho, něco modrýho. Já bych asi neměl lootovat do té doby, dokud tady jsou živí frajeři, ale... Tak... Já jsem si koupil upgrade to, kapacity munice na broku, že by mě ani to nemělo trápit. Vždycky myslím trošičku dopředu, co ty tady děláš. Díky. A level 20. Je na naší straně. 228 broka, proč ne? Ta moje je jenom 236, ona se nezdá, ale tyhle dvouhlavňový jsou prostě nejlepší. Občas ty čísla neznamenají všechno, ne vždycky ta zbraň, která má vyšší číslo, vám sedne a je 100% lepší. Zero nás nezradil, je to akorát celý jedna velká hra, jsou to triky, chtějí akorát vojebat naše myšlení. Reesey, musíš věřit Zerovi. Zero 100% je loajální. Ne, to stopro nebudu používat, ale tadyhle ten point rozhodně využiju. Já tady vlastně teď cpu body do Playing Dirty, kde to je kill skill, potom co zabiju frajera, tak mojich následujících 5 střel mají šanci, že vystřelej druhý projektil úplně zadarmo. Jo? Teď si vemte, že na finálním levelu to bude 50% šance, takže v momentě já zabiju frajera brokovnicí. Dalších 5 výstřelů z brokovnice, je u nich šance, že to bude dvojitý výstřel z brokovnice. To je slušné. To už jako
to už může vytvořit hodně dobrý zabijácký build, co to bylo. Zero's loyalty is not in question. Wherever he is, he must have a good reason. You just focus on kicking out Malawan. Co to do prdele bylo? Tady frajer, který to nebyl Zero, to nevypadal jak Zero, ale řeže je katanou, no. Někdo nám tady totiž hraje, zdá se, převlíkačku takzvanou. Sráč se převlíká za Zíra a myslí si, že to sežeru. Ale já znám svýho chlapce. Borderlands 2 hráče tady nemůžete ošálit, přátelé. Ne, kurva, já vím, že tady les ten bastard by to nikdy neudělal. Tak, pár Chris tady. Tohle není on, to je Malivan cápek. Vůbec nemá ten, nemá jeho armor. A výborně, nový animáci. Nalhoundi. Tak se ukáž. Já vím, že seš tady za tímhle s tím pultem. Elektřina, jasný. Takže moje štíty jsou v tu chvíli v řiti. Je pošlou takhle dopředu. Do prvních linií, aby vám vyřadili štíty. Chytrý pesánkové, chytrý. Tak, tohle nahodíme, ukáž. Krása, dobrý. Mohli bychom tohle přežít, to by bylo fakt super, to bych docela preferoval, Reesy. Že ty Breach Troopeři, jak se tady, tohle je fakt divný, jak oni blikají a dokážou se takhle portovat. Jsou docela silný kvůli tomu totiž ty hovada. Ale ne tak rychlý jako tady ta Vladovka, kurva, protože to je kadence. Jo, já to miluju. Já nevím, jestli je silnější teďko momentálně tahle Vladovka, nebo ta moje brokovnice. Že v obojí má strašně velký fire rate. Jedno má gigantický poškození, druhý zase, no tohle jsem chtěl, jo, to je ono. Tak, pan BDS, jo, to bych se na to podíval. Ne moc BDS. Já nevím prostě, já fakt nevím co já tak vidím na těch brokovnicích. Já fakt nevím, co vidím na těch brokovnicích, že je preferuju v každý hře, kde vlastně aspoň za něco stojí. Já dělám si prdele, já 100% vím, co vidím na těch brokovnicích, jsou neuvěřitelně silný, miluju tyhle ty zlatíčka. Tak, munice máme dost do útočný pušky, jak do broky, to a furt 100 nábojů, se držíme v plusu. Oni už jsou v lobby, moment, tam ještě nejsem. Hoši, vy mě předbíháte a to není cool. Pojď. Zero ho nemůže zabít, jestli někdo zabije Reese, tak to budu já za ten knír, nebo za to, že nám nedá ten klíč, ale ne Zero, nebo jakýkoliv frajer, který se vydává, padlo z něj něco? Nope. Tak, jsme doma, Lobby of Self-Actualization, ano, sebeuvědomění, to je důležitý, sebeuvědomění, sebereflexe je velice důležitá vlastnost, řekl bych. Prakticky, řekl bych, že pro internetový celebrity, ale ne, je to důležitá vlastnost pro všechny. Copak, ty Riot Troopeři, teď se rozpadnul, ani nevím jak, mi to tak nějak projelo, ty broky pod tím štítem, Jet Trooper, moment, ještě jednu, okej, okay. A jde se dále, tohle bude hodně rychlý pročištění, oho, štíty jo, tak moment, já tady jenom zalítnu dovnitř, jestli můžu, díky, postarám se o toho Defendera zevnitř, a máme ho dole, žádný štíty pro vás, zmrdí, co to sakra je. Takovouhle se nám tady trošku bugnula, okej, okay, hele, kdyby se mohla bugovat někde tamhle ve stěně vedle, bylo by to super, a se mi tady nesere do souboje. Nice, ještě, tady má být někde jeden. A tady seš, sorry, že jsem tě minul, brácho. Okej, okay, myslím, že to máme vyrovnaný. Mrtvej kleptrap někde, ne v této místnosti, ale nade mnou. Mrknu na to. Něco tady přebiju všechny zbouchačky, jo, a i revive station, kdyby náhodou. A myslím si, že to nebudu potřebovat tady momentálně. Já už jsem tak rychlej, tak brutální. Tady ho máme. Na co umřel tenhle? Předávkování a alkohol. Drogy ho dostali. Kleptrepe, ty jsi vážně... Každý mrtvej kleptrep, který ho my najdeme, on to musí okomentovat nějakou vtipnou hláškou. Right off his axle.
Já nevím, mně přijde, že opravdu Claptrap nemá rád svůj vlastní druh. A nebo si myslí, že je lepší než všichni ostatní. A proto je nemá rád. To je taky samozřejmě, to je možný. Tak, a do píči další arbalest, to jsme tady dlouho neměli. Tak, na to tady nahodíme všechno, co potřebujeme. Takže, sestřílíme ty malý bastardy, jo, takový tyhle ty malý hovna. Ty tady pošleme rovnou pryč a pak se přesuneme na velký ryby, jako je ten arbalest, i když myslím si, že tenhle oproti tomu předchozímu bude mnohem jednodušší, že s tímhle miláčkem, jo, to je ono, rakety trošku od toho dronu, pošli tam všechno, co máme. Já miluju to rychlý přebíjení. No. A je to doma. Oh yeah, co ty tady, hochu? Tak jsem to tam mohl minout. Ten kritikál, jak se ještě odrazí na toho psa, to je perfektní. No, hovado. Ok, ještě jeden. Ne, moje štíty si nechám, jestli by to šlo. Tyhle jsou odolný nějak proti té brokovnici. Víc než klasický. Něco dobrýho, 2.18, 2.38, zbytek šedej, já bych neměl ty šedý brát, já zase nebudu mít místo v inventáři, ještě předtím, než dokončím tuhle hlavní misi. Tak, checkpoint, o, 5 nábojů tu máme, dvojitej. A bum, turetky, sestřelte tu gigantickou krávu. Exploze. Ha? Co to bylo? Turrets are gone, we need a new plan, Reese. Okay. Well, we left the Viper drive in the orbital laser, right? Maybe it's got enough juice left to take out that command ship. You gotta hold them off while I get it working. Aha, jo. My ještě furt máme ten laser vlastně napíchnutý, aby sejmul tu loď. Do té doby to tu musím ubránit. To nebude problém. Jen pojďte vy sráči, hoďte mi sem každýho jednoho chlapa, kterýho máte. A nebo mohl bys si vzít tu turetu? Jo, můžu, super, díky. To bude jednodušší. Turret sekvence v Borderlands, no jo. Zrovna takováhle střílečka, u téhle střílečky bych zrovna čekal, že turret sekvenci si možná odpustěj. Tahle série to nemá zapotřebí, ale myslím si, že to je snad jediná turret sekvence, kterou jsem viděl v téhle hře za... Ne, dvě možná byly, dvě nebo tři za 30 hodin hraní, to jde. V Call of Duty by to bylo 30 za 3 hodiny hraní, obráceně by to přesně bylo. Já se z toho poseru. No, ukáž? Dobrá práce, Reese, jsem rád, že jsi vzpomněl na svoje heslo, tvoje oblíbená příchuť frogurtu a díky tomu tady nemusím chcípnout hroznou smrtí. Don't worry about Zero, Reese. He'll find you. Your mind games won't work, Katagawa. Zero's on my side. Uh-oh, see? He just walked in. I'm looking at him right now. Zero, man, everyone's just completely lost their... What? Zero, what are you doing? No! Oh, no. Oh, no. Bolt Hunter, Zero's trying to kill me. He's the traitor. I know, I can hardly believe it myself. To nezní moc přesvědčivě, Reese, to zní, jak kdybys to tady hrál se mnou a děláme divadýlko na toho frajera s japonským jménem. Oh, to je bouchaček, panečku, to je bouchaček. Sice stojí za hovno, ale stejně to je bouchaček. A audio nahrávka od pana Typhona, který je mimochodem první Vault Hunter, nám tady nechává všude nahrávky. Okidoki, tak, ještě tady jedna nahrávka v této lokaci, nevím, jestli ji najdu. Jo, my jedeme vítajem přímo nahoru do Reeseovýho kanclu, tak ukáž. Then I make you vice president of beach drinks. We all win.
That's how it works. That's how it's always worked. You were special, Reese. I saw that. You brought this bottom shelf company back from the dead. With you and the family, we could have turned Malawan into a universal monopoly. You and me, brothers, selling the only weapons anyone would ever need in all six galaxies. But I reached out my hand, and you spat in it, Reese. So now you're not family, just the competition. To je pěkně krutý, příteli, to je pěkně krutý. Ale nevím, no, jako upřímně, taky bych asi nevzal deal od někoho, kdo zavraždil 11 členů rodiny, aby se dostal, aby se stal dědicem, takže sorry brácho, hold prostě a jednoduše, ty vole, to vypadá jak pistolka Hana Sola. 237, to je revolver? To je revolver, o, je sexy, ukáž? Ty vole, no jo, to je pořádnej rychlej revolver, ten scope tam bude k hovnu, ale... Ale jako, to je pěkný, ne, že ne, ten design se mi líbí, ty statistiky se mi pravděpodobně budou líbit taky, jenom to musím na někom otestovat, nebude to asi tak dobrý jako ta broka, ta útočná puška, ale dost možná to bude celkem blízko. Mrtvej. Ty vole, to je akvárko, panečku. Takový krásný ocelový rámování, obrovský akvárka, tady si připadám, jak kdybych byl v Bioshocku na chviličku v tomhle kanclu. CEO office. Tak, kde je tajný tlačítko, který mě teleportuje do super tajné místnosti? Je to lampička? Je to lampička. Oh yeah. Tak, výborně. Jede přímo dolů. Zero. Come on, man. I thought we were friends. You should have joined the family, Reese. Tady ho máme, Katagawa, oblíbený syn, eliminací vybráno. Tak, pan Katagawa Junior. Tenhle zmrt používá tuhle tu taktiku jménem... Co to do prdele mám před obličejem? Ok, ne, tak se nemenuje to taktika, ale... On používá svoji oblíbenou taktiku toho, že si udělá klony sebe sama, který na vás potom posílá. A vy dokud jim nezničíte štít, tak se nerozplynou, takže vás tady docela dost serou během tohle boss fightu. Ale když najdete toho pravýho, tak aspoň nahoře vidíte ten health bar, takže víte, že střílíte do toho pravýho, díky tomu, že mu to bere ten armor, opravdu. Ale teď teda fakt nevím, kde je, protože, jasně, ty kreténi se zase rozstrojili. Tak, tenhle ten to je, možná, tenhle ten nahoře. O, to je on. Pojď ty svině, dělej další do něj vykrop. Pěkná rána. Tomu ubralo docela dost. Tady ty efekty toho kouře mi přijdou, že buď jsou takhle schválně Lidl, nebo se to blbě načetlo, nebo se tady něco děje nepříjemného s grafikou. Tam furt je ten blbeček. To je ono, ještě další mu nakrop. Zase portnul už příliš rychlej. Tohle je fakt divný, tak by to nemělo být. No jest, vypustíme drona, vypustíme klona. Když už on jede klona, tak já pojedu klona. To je zase on. Prácho, ty dostaneš teďko pěkně přes držku. Ne, tenhle, co to je? Jo, to je ten můj dron, dobrý. Tadyhle máme toho vrchního blbečka. No pojď. Skoro půl životu. A čekáme, až se zase rozdvojí. Že on to dělá tak často, že se na to rovnou... Kurvá mu, ale nic neberu, to je divný. Jo, on si musí dobít štíty. On ten boss fight je udělaný na fáze klasicky. Že prostě občas vám to nedovolí mu dát damage. Trošku elektřiny, on tam zrovna nestojí, je zase kurva je. Zasranej Katagawa. Tohle je on. Ne, tohle to není on. Tohle to taky není on. Tohle to taky není on. Samý kloni, žádnej pravej. Tadyhle to bude on. No jasný. To je on čo. Pořádná rána, vždycky ta finální, jakmile mu seberete štíty, to je ta šlupka, na kterou čekáte. Jsi zase doplnil, mě z něj jebne z toho kluka. A, tamhle ho máme. Pozdě. Že by? Jop, tohle je moje šťastné číslo. Cool. Kritikál opět. Možná to je prostě tím, co on tady hází, třeba to takhle má vypadat, třeba to je retro efekt. U Borderlands nikdy nevíte, jestli si z vás dělají prdel, nebo to tak má být. Což,
se někdy, jako někdy nás to dostává potom do docela vtipných situací. Ne, tohle to není ten pravej, mu to nebere štíty. Další zasraná iluze, tohle to bude on. Ne, to taky není on. Co to, že by ten pravej byl na zemi? To se nestává, to taky není ono. Ty vole, může se mnou bojovat jako opravdový muž? Očividně ne. Počkat, lepka je tu. Tady Leo máme, blbečka, a? Já se v tom nevyznám. Já jsem teďko seriózně zmatený, ty jeho mind tricks opravdu zabíraj. Tohle jaký? Tak ale kurva. Tadyhle ten? Ne, to je iluze. Tohle je další iluze. Tamhle to musí být on. Ne, to je další iluze. Tak tenhle? A máme svůj jackpot. Už se mu to krátí. Sice jsem vystřílel tyhle 150 nábojů do revolveru, ale už se mu to krátí, už to vidím. Už to cítím, jeho zoufalství. A on jde nablízko, jo? Ale to jsem ho chytnul, ty vole, pěkně. Pojď sem, ty sračko. Není on. Tenhle ten, ne. Tenhle, taky ne. Tak to bude dámhle. A to je bingo, drazí přátelé. Už je tu, hej. Mám ho. No dělej, vypust mi tady ty svoje peníze ze sebe. Koukej chcípnout. Mám tě jako ještě trefit, nebo jenom... Exploduj! Haleluja! Tohle to je ten slastný pocit, když sejmete multimiliardáře. Krása, krása, krása. Tak, co tu máme? Pistolku, teda sniperku jeho, možná bude docela dobrá, ale já mám samozřejmě zase plný inventář. Padla nám legendárka. Ty legendárky z těch bossů, klasický legendárky, když vám padnou, tak většinou jsou fakt dobrý. Ty legendárky z bossů často mívají jakoby nějakej takovej, jak to říct, gimmick. Něco si, že dělají nějakou divnou sračku, jakože hláškujou, nebo spawnujou minimosky, nebo něco, což jako vypadá vtipně a unikátně, je to unikátní, ale není to dost často moc praktický, ale uvidíme, třeba se nechám tady překvapit. Wood blocker. You don't get into wood blocks unless you are ready to fuck. Píčovina. Takže sniperka, jo? Okej. Okay. Já tady jednu mám, teda měl jsem, tady mám tu broku, útočnou pušku, ten revolver se mi líbí. Ale 306 sniperka, ukaž mi ji, má 20 nábojů. Jo, aha, jasně, to je dávkovačka. A je jenom kyselinotvorná, nedá se přepnout mod palby. To nevadí, zkusíme ji a uvidíme. Well done, Vault Hunter. Thank you for saving my bro. That creep is finished. You disappeared on a zero. I was on the hunt. Could not give myself away. Radio silence. Like I said, Zero, I super trusted you the whole time, and it was completely justified. As for you, Vault Hunter, I owe you everything. You fought off an all-out corporate assault, saved my company, and killed my creepy business stalker. But before I give you this key fragment, I have one last thing to ask of you. Poslední věc. Am I pulling off this mustache or what? Miluju to, je to nechutný. Okej, okay, dobře, dobře. Reese, musím ti říct konečně tu pravdu. Miluju to, je to nejlepší knír, jaký jsem kdy kurva viděl. It's perfection itself. I am happy, nay, proud to call you my mustachioed brother. Wow. Okay, that's a lot to take in. Thank you, Vault Hunter. Reese will remember that. Jak tady vyskočila ta tabulka. Telltale Games. Ty už nejsou mezi námi, ale stejně jokes na ně furt můžou být. Díky. No dobré. That is the third and final vault key fragment. Bring it to me on Sanctuary and I will assemble the full key. Okidoki, chili a... Čili dámy a pánové, my jsme udělali hlavní misi a zrovna nám to tady vychází tak nějak na půl hodinku. Čili asi to tady zapíchneme. Jako byla to krátká půl hodinka, ale vyřešili jsme jednoho velkého bose. Teďko my teda v hlavní misi půjdeme odevzdat ten klíč do Sanctuary a... No, podíváme se do prvního vaultu hry. Doufám, že jste natěšený, protože nás čeká gigantické bohatství a gigantický monstra. Vault Hunter, I
Got a thing for you. Jo, ještě tady máme vedlejší misi, Ratchet Up, že tady nám něco trošičku leze, jako po Atlasu, nějaký krysy. Ever since the attack, I've been seeing Ratch all over Atlas. My janitor Terry is supposed to be taking care of it, but no one's seen him. Go find Terry and get him back to work. Check his office first. Jo, jenže abychom našli Terryho, tak musíme jít na začátek téhle oblasti a zase to proběhnout znova, kde samozřejmě budou znova padat Malivan chlapci. Je to tvrdý job, no, je to tvrdý job. Tak, tohle to peníze. OK, já myslím, že to tady asi zapíchneme, dámy a páni. Byla to taková crunchy epizodka, ale zase na druhou stranu jí máme o to nabitější takovou. No, hele, dělali jsme celou dobu, jsme dělali hlavní misi od začátku do konce, můžeme na sebe být pyšný. V příští části půjdeme do toho vaultu. Půjdeme na Sanctuary a půjdeme do toho vaultu. Tohle je mise, tato Beneath the Meridian, tohle je mise, kterou jsem před vydáním hry nemohl streamovat, protože je to důležitá příběhová mise. Tady se můžete těšit na nějaký ten twistíček a velká dramata, jak v zasraných rodinných poutech. Děkuju moc, dámy a pánové, za podporu Borderlands, pokud jste se bavili, hoďte samozřejmě palec nahoru. No a uvidíme se u další epizody. Do té doby, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar.